podíváme se na to, co Mojmír začal a kam by se měli směřovat. Ve finále to, co vám ukazoval, tak se je takový teoretický podklad pro to, co v tom našem pracovním balíčku má být nakonec, je nějaká aplikace, kde ty naměřené hodnoty z nějakých distančních dat a nějaké referenční hodnoty z místních měření budou určovat pomocí webové aplikace, že budete mít nějaký snímek, na něm si kliknete nějaký pixel a to vám řekne, co na tom je. Takže podíváme se na spektrální charakteristiky odrazivosti. Mojmír vám dal tu základní teorii, já to ještě proberu z pohledu všechno, co budu mluvit, bude z pohledu té aplikace. Takže toto je už příprava pro aplikaci, aby aplikace mohla fungovat, musí potřebovat nějakou databázi a musí to nějak fungovat rozumně rychle, takže používáme nebo máme v plánu používat metodiky a způsoby uložení dat a výpočtu tak, aby to bylo schopné fungovat jako webová aplikace. To znamená, kliknete do mapy a něco se vám v rozumném čase vrátí. Takže samozřejmě ty metody, které tady jsou zmíněny, jsou i ušity na míru té aplikaci. Jo, takže podíváme se i na databázi spektrálních křivek, která byla jedním z našich výstupů. Pak tam máme spektrální pospolitaci kontaminovaných míst, a další výstup a ve finále dostaneme AMOC, což je automatizovaný monitoring kontaminovaných míst aplikaci. Takže původně jsem chtěl na přednášku pomenovat aplikace AMOC, ale byste si řekli, že Kvapl chytil AMOC, tak jsem to upravil na nějaké rozumné jméno. Tak ještě jednou podíváme se tady, můj jméno ukazoval, jak vypadají ty spektrální charakteristiky nebo křivky odrazivosti. Samozřejmě, když porovnáme nějaké naprosto dva nesouvisející povrchy, typu tamhle máme asfalt a javor nebo nějaký, obecně nějakou vegetaci, tak vidíme pouhým okem, dokážeme, už je trochu trénovaný v tom dalkém průzkumu, tak jenom tím průběhem těch křivek od těch 350 do nějakých 2,5 nanometrů vidíme, co to je. Na tom pravém snímku máme třeba už javor a jedle a tam to není tak jednoduché. Vidíte, že pouhým okem by se to těžko řekl, ale samozřejmě, kdo je v dálkovém průzkumu kovaný, tak pozná jehličnan versus listnáč, ale i tak vidí, že se to přibližuje a když se dostaneme k těm určováním těch kontaminací na té skládce, tak tam ty průběhy budou ještě detailnější, ještě to bude mít mnohem podobnější, takže budeme potřebovat nějak to rozlišit podle sebe exaktně, nejenom takhle okometricky. No, spektrální křivky. Já jsem říkal, že potřebujeme nějaké referenční data. Ta referenční data vznikají tak, že někdo vezme ten ruční spektrometr, jde na tu skládku a takhle to vím zaměří. Proto si myslím, jak byl ten předchozí dotaz, jak nejmenší vzdálenost. Podle mě to může klidně půl metru, pořád je distanční měření, takže vezmu ruční spektrometr, naměřím něco a tam mi vypadnou čísla třeba podle katalogu USGS, tam má tisíce látek, tak tam mám od prvního řádku až do řádku 2150 hodnoty pro vlnové délky od 350 do 2500 nanometrů po jednom, takže 350 a tak dále, takže máme ty data zdrojová na té levé straně a ty, pokud to chceme použít jako základní referenční data pro nás, tak si musíme nějak rozumně připravit, aspoň aby jsme tam měli, kromě té hodnoty, i tu vlnovou délku, pro kterou to je 350 až do těch 2500 nanometrů. To je první předpoklad, takže samozřejmě je tam hodně zpracování dat, protože ty data jsou v různých formátech a chceme to udělat tu aplikaci, aby byla naprosto gumová, univerzální, aby tam šlo natpat v podstatě cokoliv, protože může se stát, že ta data nemusí po jednom nanometru, musí po deseti, po 100 nanometrech a podobně. Takže všechno, jak tady o tom hovořím, tak je připraveno na spoustu heterogenních vstupů. Počítáme s tím. Takže ty spektrální křivky vytvoříme vlastně tady z těch dat, vytvoříme takovéto křivky a teď to musím nějak uložit do databáze. Takže jak to uložit? Mohli bychom to samozřejmě uložit klasicky jako hodnota a hodnota vlnové délky a hodnota odrazivosti, ale samozřejmě musím počítat s tím, že pak potom máme nějakou webovou aplikaci, ta používá nějaké knihovny, nejčastěji asi v Pythonu nebo v JavaScriptu a tak předpokládáme nebo víme, že většinou pracují nebo nemají problém zpracovat s formátem JSON, takže už zase, aby to bylo travitelné jednoduše pro ty aplikace, tak rovnou už tu databázi připravujeme v JSONovské struktuře, takže další skript, která tyto data
přesype do té struktury to JSON, samozřejmě nahoře nějaký musí metadata, co to je za látku, nějaké informace další, typu ID a jak se to naměřilo třeba z té laboratorní měření nebo opravdu měření někde in situ, že někdo tam šel s tím ručním spektrometrem a jakou použijeme metodu interpolace, protože tady zase máme to po jednotlivých bodech a děláme z toho spojité křivky, které pak porovnáme, protože, jak jsem říkal před chvílí, nemůžeme předpokládat, že pokaždé bude mít takhle ty data s krokem jednoho nanometru, takže ve finále interpolujeme z toho křivky a jejich průběh už můžeme porovnávat. Jo, takže takhle zase ten obrázek, který máme, my jsme na to psali celou tu metodiku tam na pravé straně, spektrálně pak pospozice kontaminovaných míst, není to nic jiného než o tom, jak vlastně, co použít, jaký algoritmus na určování těch dat, které máme buď z toho leteckého průzkumu nebo družicového a těch naměřených, které máme v tom našem, ty naší databázi, buď z nějakého spektrálního katalogu nebo z nějakých in situ referenčních dat. Takže my jsme tam diskutovali spoustu metod a vyšlo, že poměr cena výkon, to znamená dává dobré výsledky a nebudete dlouho čekat na výsledek, když to dáte ve webové aplikaci, tak stačí v uvozovkách obyčejné euklidovské metriky, jako Kostinová podobnost nebo euklidovská vzdálenost nebo IDV, tak úplně to stačí, protože zkoušeli jsme třeba i Fourierovou transformaci nebo i různé metody machine learningu, ale to je prostě s kanonem na vrabce. To v tomto případě vůbec není potřeba na to webovou aplikaci. A mohlo by to naopak komplikací a bylo by to pomalejší. Takže když se podíváme na tu aplikaci AMO, které jsem právě, tam už máme hotový ten datový sklad, máme ty data, nad tím bude nějaká aplikační vrstva a nad tím samozřejmě vizualizace, že klasická třívrstvá architektura aplikace, děláme to na 100% open source řešení a je to na otevřených standardech a rozhraní, takže samozřejmě potřebuje to napojit nějaká ta data pomocí mapových služeb a samozřejmě je možné do toho vstupovat i dalšími službami přes nějaké otevřené API. No a jenom v rychlosti takhle drátěný model, jak by ta aplikace měla vypadat, že klasicky bude nějaká mapa, kde bude nebo ten snímek, vlastně, který chceme klasifikovat. Tady jsem tam dal scénu ze Sentinel 2, ale samozřejmě to může být nějaký, jak měl tam ujmír, ten mnohem menší, samozřejmě to bude nějaká mnohem menší oblast tou skládkou, která nás zajímá, nebo nemusíte použít na skládku, můžete použít kdekoliv jinde. Říkám, by to úplně obecné řešení, ale samozřejmě v rámci projektu CVOK je to myšleno na skládky a když si klepnu někde tady, na tomto místě třeba do té mapy, tak mi vyjede ta spektrální křivka toho místa, které je v tom snímku a pak mi s nějakou pravděpodobností míry vyjede, co by to mohlo být po projití toho katalogu, té interní databáze, tak prostě to projede, spočítá ty metriky podobnosti a vyprskne 3 nebo 5, nebo kolik si řekneme, variant, které by to nejčastěji mohly být, nebo s největší pravděpodobností mohly být v tom povrchu. No, tak já děkuji za pozornost. Máte nějaké dotazy? Jo, já děkuji za prezentaci. Dotazy nejsou, já vystřelím jeden. To znamená, v té pilotní verzi aplikace budou vlastně pasportizované ty křivky těch kontaminovaných míst nebo těch vybraných kontaminovaných míst, které se teď jakoby otestujou. A vlastně do budoucna bude možný tu aplikaci rozšiřovat o další vlastně zjištění místa. Přesně tak, tam se může nahrát vlastní ty spektrální křivky ze spektrometru nebo další měření, jo, takže to není problém. Ale zatím začneme s tím, co teď máme. No. Jo, děkuju.